Jack Stones a dneska tu máme rozhovor s pánom veliteľom tuto šerifov. Môžete sa predstaviť, dobrý deň, Zdravím, zdravím. ako sa voláte? Eh, tak moje jméno je Samuel White. A, dobre, takže my sme dneska prišli aj vyspovedať tuto veliteľa šerifov, veliteľa polície už máme. Takže pán Samuel White, aké máte plány do budúcna so šerifmi? Tak moje plány do budoucna jsou takové, že bych chtěl tenhle sbor šerifů udělat jen a jen dobro, neboli lépe řečeno udělat ho vynikající, aby jak ostatní jednotky byly srozumitelné a jednaly tak, jak by měly podle zákonů, a i vedení, aby bylo srozumitelné a aby si rozumělo s ostatníma hlídkama. A chcete aj nejako spolupracovať s políciou, alebo chcete práve, že im nejakú konkurenciu robiť? Samozřejmě chci s nima spolupracovat, nemám s nima problém, s velitelem se znám už hodně dlouho, takže já si myslím, že mezi náma nebude žádný problém. A, dobre. A nejako ste sa pripravovali na túto nové otvorenie mesta? Či nejak vôbec? Uh, Připravoval, máme už nějaký a jednotky nasazený, takže si myslím, že jsme připraveni dostatečně. No, Spolupracujeme vlastně, no, pravte. spolupracujeme vlastně aj z Los Angeles Police, tam spolupracujeme, takže jsme domluveni, jak to bude postupovat všechno. Máte aj nejakých nových členov? Ak nám viete povedať, koľko máte vlastne členov v zbore? Tak vlastně my jsme vyhlašovali nábor, tam se ozvalo nějakých 5 členů zhruba a jinak mám nějaký členy, který dneska budou noví vlastně ve službě. Jasné. Myslíte si, že kriminalita stupne v tomto meste, alebo bude taká priemerná ako aj predtým? Myslím si, že bude taková průměrná, protože si myslím, že otevření města dneska bude jak způsobem taková složitá, bude se všechno vlastně vyřizovat, řešit, takže já si myslím, že to bude takové, dejme tomu, 50/50. A máte aj nejaké nové divízie v šerifoch, alebo aj nejakú novú techniku? Divize jsou v podstatě všechno stejný, co tak má být, ale máme novou techniku nebo lepší nějaký ty auta, co se týče v motoru, kol, světel a zvuku. A čo si myslíte, bude, bude, uh, budete mať akože aj nejak viacej možností ako iba hliadkovanie tuto mimo mesta, alebo máte to ako, vlastne ako ohraničené, toto hliadkovanie s policiou? Uh, no, máme to takové, že máme správně patrolovat tady ve Springfieldu, ale my jsme tak domluvení už od samého začátku tady města, že vlastně budeme patrolovat vlastně všude. Budeme mít na starost jak High Rock, jak Springfield, jak město, to má ale spíš víc na starost policie u Los Angeles. Takže my jsme hlavně na ty High Rocky a na Springfield. Jasné, jasné. Toto je nové vozidlo? Lebo vyzerá tak športovo viacej, ako ste mali predtým, minulé mesta. Mhm. Tohle vozidlo už tady máme díl, je to teda výjimečné vozidlo, jelikož jsme měli pár vozidel uh, starý, takže v momentální chvíli to máme tak, že
tady tyhle vozidla jsou sportovně upravené jak na ujíždění, tak na výjezdy. Vlastně máme tam nový motor, kterým valí jako hodně. Pak tam máme následně nové ty světla, které vlastně jsou viditelné dost na to, aby člověk, který jede před autem, aby viděl v zpětných zrcátkách toho policajta, který jede. Takže nové ty majáky máme a následně pak tam máme vybavení nové, jo. Dobre, Takže tak to je vše. ja vám teda ďakujem za rozhovor. No a pre televíziu Weasel News Jack Stones. Takže ja sa s vami lúčim. Dovidenia. Naschle.